70. Baby Box v Česku se slavnostně otevřel v Rychnově nad Kněžnou v areálu nemocnice na budově záchranné služby. Vybírali jsme místo tak, aby tam byla určitá diskrétní zóna a přitom, aby to bylo co nejblíž samozřejmě dětskému oddělení a porodnickému oddělení v Rychnově. Funkce Baby Boxu je notoricky známá. Moderní schránky jsou vytápěné, počítačem řízené a dokonce odesílají SMSky lékařům. Poprvé se v Česku začaly Baby Boxy objevovat před 11 lety. Do Baby Boxu bylo odloženo 136 dětí. Je to číslo hrozný, který mě děsí a nemám z něj radost. No. Rychnovský Baby Box přišel na skoro 400 tisíc korun. Jeho instalaci iniciovalo město. Největší částkou přispěl Královéhradecký kraj a Královéhradecká lékárna. Baby Box v Rychnově nad Kněžnou je pátým Baby Boxem v našem kraji. V současné době je ve všech okresních městech. Mám z toho velkou radost a moc bych si přála, aby všechny děti v Rychnově byly chtěné děti, aby zůstal prázdný, ale pokud zachrání jeden lidský život, tak určitě má svoje místo v Rychnově. Přispěli i okolní obce, města, soukromí dárci nebo firmy. Seznam sponzorů čítá více než 100 jmen. Když člověku selžou ledviny, takže potřebuje dialýzu. A že když selže člověku hned na začátku jeho života úplně všechno, tak potřebuje Baby Box. Takže tak my to vidíme a proto jsme se toho zúčastnili. Baby Box mají už 7 let například v Ústí nad Orlicí. Tady za tu dobu zachránil 2 děti. Je přístupný 24 hodin denně a jak už zaznělo, snad nikdy nebude potřeba.